To kázání se jmenuje Proč být jak tráva ve větru, aneb nálady a planá slova. Já bych začal hnedka místem z Bible, Matouš 16:21, přečtu tady dvě místa a tady je napsáno. Čtu z Bible Kralický, pojďte, ještě jsem se na vás nachystal různý další Bible. Takže 16:21 a tam se píše. O té chvíle počal Ježíš oznamovat i učedníkům svým, že musí jít do Jeruzaléma a mnoho trpěti od starších a předních kněží a od zákonníků a zabit býti a třetího dne vstát z mrtvých. Potom přečtu ještě z Evangelia Jana, je to 9. kapitola a tady se píše tohle. 9. kapitola, 4. verš. Tady Pán Ježíš říká, já musím dělat i dílo toho, který mě poslal, dokud je den, přichází noc, kdy žádný nebude moci dělat. Jsou tady dvě slova, které jsou důležitý. On řekl, musím jít do Jeruzaléma, tam budu trpět, zabijou mě, třetího dne stanu z mrtvých. Tady je napsáno, já musím dělat dílo toho, který mě poslal, dokud je den, přichází noc, kdy žádný nebude moc dělat. Když se podíváte na reklamy a různý prostě billboardy a lákadla, tak já jsem nikde neviděl, třeba, že by tam bylo takový jako pořekadlo, jsou tam různý pořekadla, jako třeba buď pokornej, trpělivej, vydrž něco, přijmi dlouho čekání, nebo není všechno hnedka, pokoř se. To tam vůbec není. Prostě jdem na to, teď hned to bude, nic nebolí, půjď si, nekoukej prostě okolo. A takovýhle hesla. Uvědomu si, že to je taková určitá povrchnost. Sám jsem se setkal poslední dobou se spoustou lidí, kteří prostě na tom upadli do různých dluhů a podobných věcí. A tato výchova světa, mám za to, že člověka by nikam jako moc k nějakým dobrým koncům nepřivedla. Celý dílo Pána Ježíše Krista a všechno, co on činil, stálo po tím musím. Stálo to po tím slovem. Musel jít do Jeruzaléma. Na jiném místě je napsáno, když ho potkali ty dva v těch Emauzích, říkali, copak nemusel Kristus těch věcí trpěti. A není jako, že by je chtěl trpěti, ale že musel je trpět. Víte, že v písmu jsou napsané různé věci. Když to tak jako obecně shrnou, tak tam jsou takové informace, kdo kde šel, odkud a kam. Ale potom tam máte zaslíbení, přikázání, varování a hrozby. A to všecko platí stejně. My si nejradši připomínáme samozřejmě ty zaslíbení, protože ty zaslíbení jsou nejpříjemnější. Ale jsou stejně platný jako boží přikázání, jako varování a jsou stejně platný i jako hrozby. Dílo Pána Ježíše vůbec nestálo na tom, jako chce se mít do Jeruzaléma a chce se mi tam trpět a být zabitej. Víte sami, že když přišla ta chvíle, je napsáno, že na něj padla hrůza a úzkost a modlil se, aby ty věci ho minuly, kdyby to bylo možné. Vůbec to nebylo o tom, jeho život nebyl o tom, co se mu chce, co se mu nechce a vůbec to nebylo o nějakých jeho takových náladách, který mu jednou hlasovali pro a jednou mu zase hlasovali proti. Jak by ten náš život vypadal, kdyby jsme takhle žili, kdyby to se stalo měřítkem věcí našeho života. Dneska se mi prostě chce, tak to jdu dělat a dneska se mi nechce, tak se na to prostě vybodnu. Zvláště ženský tohle dobře znají, ať máte nebo nemáte náladu, chuť nebo nechuť, prostě nádobí se mi musí, koš se musí taky vynášet, zametat se taky musí. A vůbec to není o tom, jestli se vám chce. Jako kdyby moje manželka takhle doma hospodařila, to teda nevím, to by asi nefungovalo. Říkala, no, já teďka se mi nechtělo týden prát, tak prostě jsem neprala. Nechtělo se mi tadyhle mít nádobí, tak jsem ho nemila. Ale možná zase se mi někdy bude chtít, že jo? Zase budu mít náladu na to a
a tak zase do toho dám někdy, to by byla hrozná houpačka. To by mohlo rozbourat úplně všecko. Ale přesně o tom to u Pána Ježíše nebylo. Takže já budu mluvit o náladě a náladovosti. Troufám si tvrdit, že víc jsou k tomu náchylní ženský, k náladovosti. Že to je, obecně bych řekl, ne vina, ale spíš slabina, slabost. A já to chápu tak, že každý z nás má ve svém životě spoustu předností, co jsou jeho silou, a má spousta slabostí. A náš úkol je, aby jsme ty svoje slabosti našli, porozuměli jim a nějakým způsobem se naučili s tím dělat. Já teď nemluvím o žádných lidech posedlých démonech a nerad bych, aby jsme to pochopili tak, že ty věci, jako člověk se pak vysmíkne z té zodpovědnosti. Já jsem slyšel jedno kazatele, který říkal, nejhorší to je u nás v neděli ráno, protože je bohoslužba, ďábel na nás útočí a prostě my se vždycky pohádáme. No jenže ono to ve skutečnosti bylo jinak, že jo. On byl z toho nervózní, že má mi to kázání, že jo. Z půl hodiny seděl na záchodě ráno, pak byl nervózní, že jo, pohádal se s manželkou, no a ono jí se řekne, to dělá ďábel, no tak ono sice to zní zajímavě, jenomže potom jak to dopadne, že jo, nikdy se to nevyřeší, že jo. Nikdy z toho nenajde, nikdy z toho není žádný řešení. A protože ta naše trať není žádný sprint, cesta následování je dlouhá trať, je to maraton. A písmo nás vybízí, aby jsme si rozložili síly. Aby jsme tak prostě nebyli jako výbušní, že rána a pak nic zas stojíme. Já mám jako i koníček, to možná už jsem tady říkal, že jako lítám, plachtím ve větroni a vím dobře, jak prostě, když se vydáte na nějakou dlouhou trať, tak se vám tam střídají nálady a pocity. Máte náladu euforie, prostě když jste vysoko, ale ono stačí půl hodiny a se dřete vozem a už jste prostě s tou depresí a máte pocit, že to všechno končí a že už se nikam nedostanete. Mám pocit, že v tom životě to je podobný. Že někdy prostě máte s Bohem, prožíváte euforii a říkáte si prostě, jo, to je to jasný. No ale za dva dny už není jasný vůbec nic a máte pocit, že už se nic nemůže spravit, že už jako vás nic dobrýho nečeká a že vůbec to nefunguje tak, jak by mělo. Nálada se pojí k charakteru člověka. Pán Ježíš nikdy nepoužil výrok charakter. V Biblii je slovo charakter použít jenom jednou ve zjevení Janovu, kde je napsáno, že ti, kteří zvítězili nad charakterem šelmy, budou prostě v blízkosti beránka. Charakter je určuje, je to prostě vnitřní, jako bych řekl, kvalita člověka, která vůbec nesouvisí s tím, jaký auto jste vyfasovali na ježdění po tomhle světě. Prostě narodili jste se jako mužena, tomu jste nemohli nic říct, to, jak budete vysoký, malý, barva vlasů, očí, prostě nic, vůbec nic. Nemohli jste říct ani ťuk. Prostě jste, co jste. Někdo vyfasoval Mercedes, někdo Trabant, s tím se nedá nic dělat. A po tom světě budeme v těchto vyfasovaných vozítkách prostě jezdit. Ale říkám vám, že jednoho dne tomu autu vašemu, tomu tělu dojde benzín. Z toho auta vystoupíte, jako pak vystoupíte z těla, bouchnete dveřma. A stane se, že z některých nablejskaných bouráků vystoupí strašní ubožáci. A z některých obouchaných trabantů vystoupili krásní lidi. Je to klamný tohleto. Bible říká, oklamatelná je krása a příjemnost té oženě. A žena, která se bojí Hospodina, ta bude chválena. A nebo před Bohem je vzácný ten skrytý srdce člověk. A to je to, na co musíme koukat. Nesmíme dopustit tu určitou povrchnost toho pohledu, protože to bychom se mohli sakramensky někdy mýlit. Pán Ježíš si někdy třeba pozdechnul a řekl, pokolení zlé a hříšné, jak dlouho ještě budu s vámi, jak dlouho vás ještě budu snášet. Ale jsem si jistý, že nálada a náladovost nesmí řídit náš život. Já vám řeknu přesně, na co jsem dneska měl náladu. Já jsem, že dopoledne bylo shromáždění u nás, včera začínal tábor, přijel jsem pozdě, hrozný vedro, stavili se stany prostě. Dneska jsem přišel ze schromka, byl tam náš Dan, dva psy, dvě děti, prostě teď tam v kuchyni něco to.
A jestli bych je někam neodvez, no tak já samozřejmě jsem je odvez, pak jsem přilít, skočil jsem do bazénu, lehl jsem si tam a říkám, já bych tady nejradši zůstal. Vlastně se vůbec žádného Hradce nechce. Takový vedro. No ale to nejde, že jo? Prostě ta nálada nesmí být to hlavní. Nesmí řídit náš život a my nesmíme propadnout a nesmíme jí podlehnout. Kdybyste si z toho kázání zapamatovali tuto jednu větu, kterou teďka řeknu, tak budu spokojený. Duch svatý není nálada. To není nálada. Někdy se to skromko povede, někdy se nepovede. Někdy z toho máte dobrý pocit, někdy z toho nemáte tak dobrý pocit. Někdy přijdete s blbou náladou, protože se něco děje a to je normální. A tady vám to náladu nezvedne. To není ničí vina. A někdy zase vám to náladu zvedne. Ale podle toho určovat, jakože tady byl nebo tady nebyl, úplná hloupost. Náladový křesťanství, to můžete rovnou tam dát rovnítko, je to povrchnost a mělkost. Protože náladový křesťanství není dobrý. To, co pro nás je zásadní a to, co nás musí vést a řídit, jsou prostě boží přikázání. Já nikdy, řekl bych, že jedna z takových mých slabostí netrpělivost. Jo. A prostě některé věci mě docela naštvou. Třeba jsem jel sem a tam byl kopec a nějaká paní mě tam předjížděla na plným čáře do kopce před horizont. Mě docela vadí, protože vím, že když by tam něco bylo, tak jdem oba. A já vím, že někdy bych měl sklon jako začít nadávat a někdy, když se s Jovkou třeba pohádáme, tak já mám náladu naštvanosti a vím, že když bych něco řekl, že by to nebylo dobrý, tak radši jdu pryč, vemu kolo nebo něco, ale snažím se nepodlehnout té náladě. Nálada je fakt různá a někdy je to mrcha zákeřná. Musíme na to dát pozor. Pán Ježíš a Bůh nejsou náladou. Nevystupujete tam žádnou náladovost. Nebuď člověkem, který dělá jenom to, na co má náladu. A když ji nemá, tak prostě přes to vlaky nejedou. Co to ta nálada vlastně je? Je to doslova naladěnost, je to chvíle momentu, je to přechodný stav pocitů a mysli a je to momentální rozpoložení. To je nálada, protože se mění. Víte, někdy já jsem slyšel u jednoho chlapíka, říkají, no hele, jo, on je dobrý, on ti vyhoví, ale běž za ním, až bude mít náladu. Prostě jak ji nemá, fakt to nemá cenu, za ním vůbec chodí. Se ním nedomluvíš. A já jsem si uvědomil, jak je zvláštní, že my vůbec u Boha s tím nepočítáme, že by jako nějak podléhal nějakým náladám. Představte si, že když jste za ním přišli a on by ti řekl, hele, Franto, mám tě rád, ale dneska fakt na tebe nemám náladu. Zítra to bude lepší, přijď zítra. Tak jednou by jsme ho zkousli, že? To se stává. No jo, ale což by to takhle bylo čtyřikrát za sebou. A řekl, hele, Franto, já vím, že jsi byl včera, já jsem, ale hlavně to nezlepšilo. Mezitím tady bylo spousta jiných lidí. To bys nevěřil, co mi všechno chtěli vyprávět a ty jejich problémy. A už jde z toho hlava kolem, vůbec dneska taky ne. Kdyby se to stalo stokrát, tak už nepřijdete, protože... Takže zase je to chvíle k následování. Když za váma někdo jde a vy na ní nemáte náladu, tak to prostě byste měli zkousnout. Protože boží přikázání říká něco jiného. Jak chceš, aby lidé jednali s tebou, tak i ty ve všem jednej s nimi, na tom spočívá celý zákon a proroci. A to, ta síla toho zkousnutí je u tebe, ta se rovná proměněnosti tvýho charakteru, nakolik seš ochotnej obětovat něco pro druhý, protože láska se měří obětí. Nálada je uražená, naštvaná, taková nálada nevole, a nebo je nálada legrace, radostná a ochoty. Takže někdy ta nálada vám jako pomůže a někdy potvora stojí proti vám. A když stojí proti vám, tak s ní sekněte vozem, prostě nebo s ní udlejte. Jinak
to nebude dobrý. Nesmí mít navrch před Božím přikázáním, není možný, abyste ráno dali slib a večer už neměli náladu ho splnit. To nejde, že jo? Je lepší sliby nedávat, protože je napsáno, co slíbíš, to splň. Bůh nemá zalíbení v bláznech. Lépe je neslibovat, než aby sliby neplnil. Nedovol svým ústům, aby tvé tělo přivedla k hříchu. Matouš 21. Přečtu známý podobenství. Jak byste dosoudili takový případ? Jeden muž měl dva syny a řekl jednomu z nich, jdi dnes pracovat na vinici. On však odpověděl, nechce se mi. Potom si to ale rozmyslel a šel. O to též požádal druhého syna. Ten řekl, ano, půjdu, ale nešel. Který z těch dvou naplnil vůli svého otce? Oni odpověděli, ten první. Ježíš řekl, tak je to správné. Možná i v tom hrála roli ta nálada prostě. Nechtělo se mu. Nálada lenosti. Znáte to, a mně se dneska nic nechce, že prostě. To má si někdy každý. No ale nemělo by to mít přednost před tím, co chtěl ten otec, že jo. A tak tam byl různý případ. Bylo to přesně, jak to tam čteme, to obrácený, že jeden dobře mluvil, ale nic neudělal, a druhý mluvil blbě a nakonec udělal se správný. A já mám radši ty lidi, který třeba někdy doma prskají prostě. A jako prostě si ulevujou různě, ale nakonec udělají to, co je dobrý. Je to lepší. Zaprskají si, zahudrají si, zavrčejí si, jsou na takový bubáci nevrlí, ale to nevadí. Ale udlají to, co je správný. Horší to je, když takový ty rádoby všechno v pořádku, ale když zavoláte, tak řeknou, no, zkuste to zítra. Pán Ježíš řekl jasně, ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vstoupí do království nebeského, ale ten, kdo skutečně činí vůli mého otce, který je v nebesích. Myslím si, že to nejpodstatnější na té křesťanské cestě toho následování Krista je, aby jsme milovali písmo. Aby jsme věci viděli skrze písmo, aby ono bylo závazným měřítkem věcí, víry a našeho života. Já to takhle v svém životě prostě dělám. Usiluju věci vidět skrze písmo a dává mi to jednu věc. Já jsem si proto vymyslel svůj vlastní výraz, že se snažím na ty věci dívat z předčasu. Předčas to je takový jakoby pro mě, že já jsem tady, předběhnu, aspoň teoreticky, 5 let dopředu a podívám se na to z té doby, která bude. A zeptám se sám sebe, řeknu si, když budu tohle dělat 5 let, co ze mě bude za 5 let? Když budu takhle se chovat a tohle si dneska dovolím a budu tlát rok, tak kde budu za rok? To mi pomáhá. Písmo tomu říká prozíravost, anebo opatrnost. Opatrnost biblicky znamená doslova kolem dokola se podívat. Opatrný je ten, kdo se dívá kolem dokola a přemýšlí o sobě. Žít z momentálních zážitků, to se mi nezdá moudrý. To nestačí. Musíme mít víc. To je ta nálada. A ta nálada velice úzce souvisí s tím, co říkáme. Já vám tady přečtu z Pavlíka, je to Pavlíkův překlad, Matouš 12, několik veršů. A tady se říká, je to 12. kapitola od 33. verše. Buď učiňte strom hodnotným, jeho ovoce bude hodnotné, nebo učiňte strom bezcenným, jeho ovoce bude bezcenný. Neboť strom se pozná podle ovoce.
Splozeněta zmí, jak můžete mluvit dobré věci, když jste zlí? Ústa přece mluví z toho, čím srdce přetéká. Dobrý člověk vynáší z dobrého pokladu dobré a zlý člověk vynáší ze zlého pokladu zlé věci. Proto vám však pravím, že každý lichý výrok, když lidé promluví, vydají z něho v den soudu účet. Neboť budeš ospravedlněn podle svých slov a odsouzen budeš podle svých slov. Víme z písma, že Bůh nám dal svobodnou volbu. Jenomže to má háček. Tvoje svobodná volba může zmařit ten nejlepší boží úmysl s tebou, když nebude ve shodě s tím božím úmyslem. Pokud si člověk vybere špatnost, tak prostě všechny doporučení písma, všechny přikázání pomine, obejde to, tak to nemusí vůbec dobře skončit, že jo? A já jsem si dříve před lety říkal, že by člověk radši měl držet zobák víc, aby prostě tolik nemluvil, že jo, aby jako ty planý slova, jich nebylo tolik. A jenže já mám rád vtipy a rád si popovídám o věcech všelijakých, rád si popovídám o letadlech, rád si popovídám o lodích a o různých takových věcech, nebo já nevím, co mě zajímá. A já bych vám rád přiblížil, jak je to vlastně myšlený. Dobrý člověk z dobrého pokladu, z dobrého smýšlení vynáší dobré věci a z každého planého lichého výroku bude skládat účty. Doslova přeloženo by to znamenalo výrok jalový, bezúčelný anebo zahálející. Co to je? Zpočátku jsem to chápal tak, na začátku víry, že prostě je hřích si pokecat s někým u piva. A to není pravda. Je to úplně něco jiného. Přesná ukázka toho, co to je podobenství o dvou synech, který jsem tady čet. Jeden z nich měl prázdný výrok. To byl ten, který řekl, jdu dělat na tvou vinici. Prázdný výrok. Prázdný výrok byl proto, že za ním nic nestálo. Prázdný výrok je ten výrok, který není krytý žádným činem. Když vám tady řeknu vtip, tak tím nic neslibuju a k ničemu se nezavazuju, když vy si popovídáte se sousedkou o tom, jak ji rostou kytky ve okně. To nejsou žádný prázdný slova. Naopak, z toho může něco dobrýho. Ale pokud řeknete, k něčemu se zavážete a ten výrok vás zavazuje k určitýmu činu, a není za ním nic, tak je to prázdný výrok. Je to výrok prázdný, zahálející a jalovej. Klasický výroky říkají rodiče svým dětem. Jestli nebudeš poslouchat, už nikdy ti nekoupím zmrzlinu. To bych chtěl vidět teda. To bych chtěl vidět, jestli jim tu zmrzlinu nikdy nekoupili. To je přesně ta ukázka a ty děti to strašně kazí, protože ty si berou příklad z rodičů, že vlastně kecají, že sice jeho táta říkal, že dostanu na zadek, ale on to nikdy neudělá. On prostě jenom to jsou takový prázdný slova. Nebo když nebudeš poslouchat, tak už nikdy s tebou nepojedu na vejlet. To bych taky chtěl vidět. A to jsou ty prázdný výroky. Je to výrok, který není pokrytý činem. Je to prázdný slovo. To je takový to vždycky a nikdy nikam, nebo něco takového. Takhle se to nějak projevuje. No a teď si představte, že kdyby tyhle prázdní výroky byly u Boha. Umíte si představit, co by to znamenalo? Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo v něho uvěří, měl život větší. No jo, ale to bylo, to už prostě, dneska už to je jinak, to už je spoustu let. Nebo nikdy tě neopustím a nikdy se tě nezřeknu. Jo, to jsem říkal. No, to je sice hezký, ale dneska už je situace jiná. Představte si, že by za všema božíma zaslíbeníma nebylo nic. Že by nebyly krytý prostě, že by to byly prázdný výroky,
že by tam bylo napsáno, já nevím, úřad něčeho, a vy jste otevřeli dveře a tam byla prázdná kancelář, jenom holý stěny. Nebylo by tam nic. Díky Bohu, že jeho výroky nejsou prázdný. Ať z jakýkoliv strany, ze strany zaslíbení, přikázání, hrozeb i trestů. To všechno platí. To všechno je krytý Boží věrností. A jestliže naše výroky budou prázdně, nebudou krytý ničím, tak mám obavu, že pokud teda bychom tak žili, tak se v tom svým duchovním životě asi nikam nedostaneme. Můžeme sice říkat různé věci, můžeme dělat všechno možné, ale myslím, že je to něco, co může spolehlivě zničit duchovní růst. Nakonec tady chci přečíst dvě místa. Jedno je z 5. Mojžíšovi 23. kapitola. A tady se říká, ještě jenom krátce uvedu, je to starý zákon, nicméně já starý zákon čtu, mám to rád, teďka pročítám 5. knihu Mojžíšovu a vede mě to k tomu, aby to moje myšlení jako teklo tím směrem té Boží spravedlnosti, protože ty výroky, které byly vyřčeny jako Boží spravedlnost a Boží smýšlení o věcech, tak jsou pořád stejný. To se nezměnilo, že by Bůh jako tehda neměl rád zloděje, ale dneska už je má rád, protože už Kristus jako za ně zemřel. To je už stejný, to se nemění. Tady napsáno, 5. Mojžíšova 23. kapitola 22. verš. Když se Hospodinu svému Bohu zavážeš slibem, neotálej ho splnit. Neboť Hospodin tvůj Bůh to bude určitě od tebe vyžadovat a byl by na tobě hřích. Když se zdržíš slibování, nebude na tobě hřích. Budeš bedlivě dodržovat, co vyřkla tvoje ústa a co jsi dobrovolně slíbil Hospodinu svému Bohu, k čemu se svými ústy zavázal. Přesně o to jde. Tohle je výborná Boží rada, výborný Boží přikázání a Boží doporučení, který nás vede k tomu, že když už teda seš člověk slabý vůle, když už jako teda je to s tebou takhle, tak radši neslibuj. A nedopusť, aby těch tvých planejch a prázdných slov bylo víc, než je zdrávo. Kazatel 5:4-6 doplňuje a tady se říká, ty když se zavážeš Bohu slibem, splni bez meškání, neboť hlupácích nemá Bůh zalíbení. Co slíbíš, to splni. Lépe je, když neslibuješ, než když slíbíš a nesplníš. Nedovol svým ústům, aby svedla ke hříchu tvé tělo. Neříkej před Božím poslem, to byl omyl. Proč se má Bůh rozlítit pro to, co jsi řekl, a zničit dílo tvých rukou? Tak, to je konec kázání. A já bych rád se ještě pomodlil nakonec a poprosil za to, aby ty věci tak nějak došly svýho cíle v nás, protože s tímhletím nebudeme mít nikdy dobojováno, prostě nikdy neřekneme hotovo.